Filipe, zápas jste měli skvěle rozjetý, co se potom ale stalo? Stalo se, musím říct, že nám asi nepomohlo to vyloučení. Sparta začala hrát potom, my jsme se trošku zatáhli na konci poločasu. O poločase jsme měli nějaké pokyny, co jsme si řekli, ale prostě dostaneme ze standardky gól a neproměníme i tam nějaké šance na 2-0. A pak nás to tady mrzí, protože si myslím, že na Spartě jsme dneska měli opravdu hodně šancí a já sám jsem měl snad 4. A to bylo to, proč jsme tady dneska bodově neuspěli. Ono se to někdy ve fotbale stává, ale pro někoho, kdo ho nehrál, je stejně těžké pochopit, že vám to prostě jde v přesilovce hůř. Jak to je možné? Je to i tak o té zkušenosti toho týmu. Kdyby hrála třeba Sparta přesilovku, tak nás tady zmáčkne, ale prostě my nejsme, nebo nebyli jsme schopni z té přesilovky vytěžit ještě víc, i když o poločase jsme chtěli do toho dobře vstoupit, vytvořit si první šanci a proměnit ji. Byla tam i za stavu 1-1 ta šance, kterou jsem měl. Nevím, ne každý to může pochopit, ale takový je prostě fotbal a pak jde vidět to zkušené mužstvo, které to v té přesilovce jako zvládne a dotáhne to, i když to je na Spartě, do vítězného konce. Těch šancí bylo hodně, mohl jste málem dát hat-trick, byla tam i tyčka, nakonec zůstalo u jedné branky, asi vás to teď mrzí hodně? Určitě mi to mrzí, protože tak jak jsem byl trošku nešťastný z toho, že v posledních zápasech jsme nedávali góly a nedostávali se tolik do šancí, tak dneska jich přišla opravdu hromada a myslím si, že nechci říct, že jsme nebyli na to připraveni, ale chybilo prostě to štěstíčko, které teďka ty poslední zápasy nemáme. Nechci říct, že Sparta neměla tolik šancí, možná, že neměla, ale dali gól ze dvou standardek, nedali ze hry. A jakoby je to pro nás obrovská škoda, protože ty šance byly i na konci. Váša měl prostě na 2-2 pěknou střelu, kterou prostě, musím říct, že dneska Matěj Kovář hodně podržel, i když tam měl nějaké věci, ale podržel prostě Spartu a dneska si ty body jakoby urvali tady.